Firma SE už pomaličku dává na trh nový modely pro rok 2014. Mezi ty upravené běžné modely jako SE 3, SE 4, SE 5, SE 6 přibyl tenhle ten nádherný kousek, který do té normální řady nezapadá, když částečně designem ano, ale tvarově tak úplně ne. Je postavený trošku mimo, tak jako třeba model Strike, Laser Strike. A mě okamžitě padnul do oka a teď mě padnul i do ruky, protože má super rukojeť, příjemnou, hezky tvarovanou a příjemný vyvážení. Navíc vypadá velice funkčně a užitečně. Tady dokonce pravý ostří na hřbetu, takže velice bodavá čepel. Přitom krásný outdoorový nůž. Kydexový pouzdro s tímhletím plejtem a klipsem.